Ahoj, já ti vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak si v herní knihovně Steam požádat o vrácení peněz u hry, kterou jste si zakoupili a nesplnila vaše požadavky, případně z jiného důvodu chcete vrátit vaše peníze. Proto, aby jsme mohli požádat o vrácení peněz za vámi zakoupenou hru, přihlašte se na váš účet a v horním menu klikněte na záložku Knihovna. Jsme přesměrováni do knihovny her, které na Steamu máme zakoupené a zde v bočním menu vybereme hru, kterou chceme vrátit. Poté, co jsme hru vybrali, otevřel se nám její detail a v menu vybereme možnost podpora. Jsme přesměrováni do detailu podpory ve službě Steam a nyní musíme zvolit, jaký problém s danou hrou máme. Máme zde několik možností a v mém případě zvolím nesplnila moje očekávání. Po vybrání položky nesplnila moje očekávání se nám otevřela nová stránka a zde už můžeme vybrat možnost chtěl bych zažádat o vrácení peněz. Pokud jsme na tuto možnost klikli, zobrazí se nám datum nákupu, jméno titulu a částka, za kterou jsme titul zakoupili. Nyní si můžeme zvolit metodu vrácení peněz, takže rozklikneme výběrové okno a zde si zvolíme možnost, na který účet chceme peníze vrátit. Já jsem hru zakoupil přes PayPal, takže rovnou vyberu i účet PayPal. Jsme upozorněni, že hra bude odebrána z naší herní knihovny a nyní ještě musíme vybrat důvod, proč daný herní titul vracíme, takže opět rozklikneme výběrové okno a nyní vybereme jeden z důvodů, proč hru vracíme. Poté, co jsme vybrali důvod, zpřístupnilo se nám tlačítko odeslat žádost. Takže pokud jsme si jistí, že chceme zažádat o vrácení peněz, klikneme na možnost odeslat žádost. Po malé chvilce jsme informováni, že naše žádost byla odeslána podpoře službě Steam a nyní už stačí čekat jenom na jejich rozhodnutí, po kterém nás kontaktují e-mailem. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.